naši milí hosté, můžete jít k Pirátské skrýši, kde brzy započne představení s naším dobrým kamarádem Foxym. Foxy! Nikdy mě nepřijme. Vím, že tam určitě někde je. Stále jen sám. Zdá se, že na něj musíme zavolat. Foxy! Nikdy nebudeš jedním z nich. Pomozte mi, děti. Foxy! Sežere je. Ještě naposled, děti. Pěkně a hlasitě. Abychom ho odtamtud dostali. Foxy! Ahoj, moří kuláci. To jsem já, Foxy. A vítejte v Pirátské skrýši. Freddy, ať zůstane hezky u pódia, nebo ho budu muset... Podříznout jak sele. Ho budu muset nechat projít po prkně. Užijte si to, děti. A chci, chcípněte. Chci, abyste na sebe při návštěvě Pirátské skrýše dávali pozor. Všechny pozemské krysy by se teď měly radši vrátit k Freddymu. A ti, co zůstanou, jsou odteď členové posádky. Pamatujte ale taky... na svou bezpečnost. Držte se prosím bezpečné vzdálenosti od Pirátské skrýše, jinak vás všechny pošlu rovnou od kytky projít po prkně. Během svých plaveb jsem toho mnoho viděl a poznal. Rád vám teď... Už nemůžu. O tom všem povyprávím. Co takhle o plavbě v sedmi moří? Tak námořníci na palubu. Prosím, pomozte. Arr. Arr. Jak vidím, kdo z vás sem přišlo s picou v ruce a jste připravení na to... Zemřít. Stát se opravdovými piráty, jak žádní před vámi. A jako opravdový mořští mami, koukej, ten mišák je divný. Tak mi pověste, kdo z má železné nohy, mami. Jo, to je pěkné zlato. Ale neles k němu. Chtěla bych se sáhnout na jeho hák, mami. Holčičko, promiň, ale neměla bys být tak blízko Foxyho. Není to... neměla bys tam nahoře být. Nejste moje máma, jenom mamka rozhoduje, co můžu a co ne. Paní, mohla byste říct své dceři, ať sleze? Nic špatného nedělá. Už to dál neovládnu. Když si chce hrát s liškou, tak si s ní prostě bude hrát. Hej, mami, dívej na tu jeho přihloupou slamu, vypadá jak pitomec. Proboha. O můj bože.